Ale 6 gólů. Takže vlastně dobře. Takže to Spartě svědčí. No, Vojtu a Jakuba máme problém zvát do tiki-taka v momentech, kdy Sparta dominuje. Teď se to povedlo. Takže často. Teď se to povedlo. 6-2. 6-2, no. Co tomu říkáš? Nádhera. A není v tobě i kousek bohemáka? Ve mně. Vůbec? Jako ne? Proč? Já nevím, já měl pocit, že vždycky i bohemka ti byla sympatická. Jo, sympatická to je. To jo. Já jsem tam včera byl shodou okolností s Ivanem Trojanem, který mě pozval na to místo a seděl jsem nad Tondou Panenkou a Karolem Dobijášem a tak jsem měl takový fakt dobrý místo. I když je pravda, že přede mnou byla taková tam mříž, jako měl Tvrdík v Pardubicích a lehce, tak nevím, proč to bylo tak osobně, asi jsem seděl nad vchodem, nebo jestli to bylo vyloženě kvůli mě tam mříž. Ale byl to krásný pocit, teda musím říct, i když to hřiště je, bohužel je opravdu v žalostném stavu. Tam se furt nakopávaly balony, teda i Sparta naštěstí z toho dala 6 gólů a Bohemka jenom 2. Ale ty góly byly krásný mimochodem, teda i od Bohemky vlastně, od toho Čermáka byly fakt vlastně hrozně hezký góly. No. To si nemáme. To si pustíme, ale pozor, Sparta dala venku 6 gólů naposledy v minulém století. V 90. letech se to povedlo na Dukle. To je humor, to je na Dukle, humor. 6-2, na Žižkově 6-1. Úplně se prohybám tady. A teď tedy na Bohemce 6-2. A zbývá už jenom jediný pražský klub, komu by Sparta měla ještě dát tu šestku. Stane se to, Láďo? Víš, který no, když tam bude takovýhle terén, kde říkají, že se na něm nedá hrát fotbal. Já si naopak myslím, že doví, jestli tenhle ten terén Spartě nepomáhá. Proč? Protože na tomhle teréně musí bojovat a my jsme si mysleli, že budou hrát fotbal, že tam je kvalita, že jsou tam umělci, fotbalisti. Ano. Já myslím, že jsou tam bojovníci, kteří zapomněli bojovat, takže tímhle s tím terénem, ať se vrátí k svému fotbalu, nakopávání, standardní situace, prostě tak vždycky Sparta hrála, bojovala a ještě když zavítí, tak tam byla obrovská fotbalová kvalita. Teď si myslíme, že tam ta kvalita je. Já si to zase tak úplně nemyslím. Jakube, to bys měl asi reagovat. Jsou tam bojovníci. Opatrně, Láďo, opatrně. Opatrně. A to je váš fotbal. Zlehka našlapovat. Jsou tam bojovníci, Kuchta, Čočka. Tančíš mezi křišťálem. Já si myslím, že jste konečně přišli na to, jaký terén vám vyhovuje. Uh-huh. No tak to jako hřišťu nebylo špatné, si myslím. Takže vám padlo 8 gólů, že? Ano, to. Já jsem spokojen. No. Ale takhle, my se přizpůsobíme tomu jako terénu, který tam je, že? Láďo, tvůj tchán nezareagoval úplně adekvátně na to, co jsem se ptal, že Sparta venku, když dala 6 gólů, tak to bylo do sítě pražských týmů. Dukly, Žižkova a teď Bohemky. A zbývá jediný. No, tak to stane se to? Myslím, že 6 gólů, to se nestane nikdy. V Edenu, že by dala. Ne, to si nemůže stavit. To se nestane. Prosím vás, zaarchivujte to. To se nestane. To, nikdy. To se nestane. To jako... My to přistřihneme, až se to stane, ne, to začne ten pořad. No nevím, jako to opravdu si neumím představit. Sice jsme to dostali od Teplic 7, co si pamatuju, ale to je něco jiného, to je mančaft, že jo, takže jako... Jo. Jako tady to bude zajímavý dneska. Ale chci se zeptat Víti. Víťa samozřejmě spartianská legenda, v dresu Sparty hrál i trénoval Spartu, ale hrál i za Bohemku. Tak když se hraje takovýhle zápas malé pražské derby, jestli jsi nad věcí, anebo jestli jsi spíš Spartan? Ne, já jsem, jak jsi říkal předtím, v Bohemce jsem prožil hezký 2 roky, ale moje srdce je na Letný. Tam jsem toho přece jenom prožil víc, ať už jako hráč a později jako trenér, takže včera jsem seděl na tribuně a fandil jsem Spartě. Brian Priske si nejvíc cení mentální stránky toho výkonu Sparty, jo? Že to zvládli mentálně i v takovém tom období konce první půle a začátku druhé půle, kdy to Spartě moc nešlo. Vypadalo to, že do sedla se dostávají klokani, takže tam to prostě Sparta zlomila, že to zvládli v hlavách. Souhlasíš s tím? Souhlasím, ale mně se ten zápas líbil celkově, už to tady bylo řečeno, jako Sparta vyhrála přesvědčivě, hrála dobře, líbila se mi, jak bojovali, jak říká Láďa, protože fakt šlapali, ať to byli obránci nebo i ten rychlej přechod do útoku. Potrestali Bohemku i ze standardek, ale Bohemka taky měla svoje pasáže hry, kdy tam Spartu dostala do úzkých a možná kdyby proměnila penáltu, tak ten vývoj byl trošku jiný, ale celkově si myslím, že ten jednoznačný výsledek pro Spartu až tak neodpovídal tomu, co bylo na hřišti. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.